Šimone, kde to jsme? Já nějak špatně vidím. Cítím zlaté jablko a přímo u něj jsme, Simono. No jo, vážně, Šimone, díky. Vítejte, dámy a pánové, vítejte na 64. ročníku festivalu pro děti a mládež. Děkujem. Simonka se směje, protože je tady ráda. Já jsem tady strašně ráda a jsem ráda, že jste tady i vy. A my vám dneska řekneme a ukážeme, co všechno můžete dělat zde ve Zlatém jablku. Stále ve Zlatém jablku probíhají tyto dvě akce. Samozřejmě moderované autogramiády, které začínají každý den od 17 hodin. Jména herců a jiných celebritek se nám odhalují postupně, ale my vám můžeme prozradit alespoň 3 následující dny, takže do konce festivalu. To je skvělá zpráva, že? Ano, jde opravdu o celebritky, protože jsou to lidé menšího vzrůstu, protože ještě nevyrostly, protože jsou to děti, ano. Například Jakub Barták. A lidé, co jsou menšího vzrůstu, tak ty nazýváme zdrobnělinami. Ano, ale ty, které už nejsou menšího vzrůstu, nazýváme normálně tak jako lidi normálního vzrůstu, a to je například Jana Kolesárová a Tomáš Jeřábek. 4.6. se můžete těšit na Veroniku Divišovou. Moderátoři Zlín Film Festivalu 5.6. A já pro vás mám filmové tipy a ten prvním je film, který k nám přijel z Chile, Přes mraky a skály, který se bude promítat od 14.30. Dále následuje Kensukeho království od 5 hodin, Francie, Lucembursko. Valentína, 18.30, Mexiko. Zítra Kuře pro Lindu v 1 hodinu, Široko království vzdušných proudů, Nový začátek od 5 hodin. A ve středu Chmatákovi 13.30, Švédsko, Letní bratři 16.30, Nizozemsko a Šťastný den 17 hodin. Dále se pak návštěvníci můžou vyzkoušet každý den od 9 do 19 virtuální realitu, a to konkrétně od českých, jak to říct, vývojářů, respektive hry, která se jmenuje Beat Saber a je například od tvůrce pana Beka. Šimone, řekl jsi to krásně, děkuju. Já mám takovou zajímavost. Tuto hru hraje jedna z postav ve filmu Anna is Missing, který jsem právě teď viděla a je fantastický. Projekt se tady ještě bude, určitě doporučuju. Toto potvrzuju a opravdu se jedná o český vynález této hry, která zároveň člověka nutí poslouchat hudbu, věnovat se jí a do toho se ještě hejbat. Je to světová záležitost, dámy a pánové. Během festivalu jsme ve Zlatém jablku taky pekli s UNICEF a všechny penízky za ty dobrutky pak šly samozřejmě na charitu UNICEF. Toto pondělí, 3.6. máme Pokémon Day. Simonko, podíváš se za sebe, prosím? No jo, vážně, Šimone, to je Pokémon Day! To je Pokémon Day! A co to znamená, Simonko? Že můžeme co? Tradovat. Vyměňovat. Díky, Šimone, za ten překlad. Ano, vyměňovat, tradovat karty. Proto, abychom zvýšili svou zábavu a radost ze hry jako takové. Já sám jsem příznivcem karetních her, konkrétně Magic the Gathering, ale to bych přebíhal ke konkurenci. Čili hrajte Pokémony, choďte do Zlatého jablka, protože... Já mám ještě zajímavost, taky se tady můžete naučit, jak rozlišovat falešné karty, což mi přijde velmi, velmi důležité, protože lidi jsou občas zlí a chtějí vás podvést a okrást. Pozor na ně! Tak já bych to uvedl na pravou míru. Záleží na tom, co děláte vy. Pokud vy budete dělat dobro, tak pak vás nemusí třeba ani nikdo okrádat. Je to princip karmy. Každopádně teďka tento pořad nemusí být příliš edukativní, protože jde o to, co se dnes děje na Zlín Film Festivalu, ano. Na 64. ročníku. Holky a kluci, tohle byla Šima a Sima. Ne, tohle byl Šimi a Sima. Ano. Ano, duo Šimona.